Westernový žánr je součástí herní popkultury snad od jejího počátku. Netvrdil bych, že byl někdy přímo v mainstreamu, ale za 4 dekády se nám nastřádala slušná sbírka her s tématikou divokého západu. Pochopitelně s různorodou kvalitou a hodnocením. Zpětná vazba na takové klasiky jako je Wild Gunman nebo Sunset Riders však mluvila sama za sebe. A pokud nás nedávný úspěch studia Rockstar o něčem přesvědčil, tak o tom, že pro poctivou westernovku je na obrazovkách hráčů pořád volné místo. V roce 1997 se společnost LucasArts rozhodla rozšířit své portfolio o další střílečku. Po úspěchu ze Star Wars Dark Forces se tentokrát pokusila zaplout na divoký západ. Outlaws už od samého začátku lákala na vizuální zpracování, které i dnes vypadá velice dobře. Animace spolu s postavami ve hře jsou všechny ručně nakreslené a dodávají světu komiksovou atmosféru. Po technické stránce bylo Outlaws milníkem hned v několika věcech. Stejně jako Dark Forces využívala i tato hra Jedi Engine. Tento engine byl zčásti založen na engineu Build od 3D Realms. Mohli jste ho vidět například ve slavném FPSku Duke Nukem 3D. Jedi Engine v Outlaws byl ještě o pár bodů oproti Dark Forces vylepšený. Tato hra je mimo jiné známá tím, že je to první FPS hra s možností sniper zoomu. Dále ve videu se dostaneme k tomu, jak je tento prvek klíčový. Hra Outlaws vyšla v době, kdy se vývojáři snažili do stříleček implementovat i více zásadní příběh. V první polovině 90. let se nějaká zápletka většinou dala zkrátit na větu kladný hrdina musí zachránit svět, lomeno planetu, lomeno vesmírnou loď, od špíny z vesmíru. Na žánr rodící se ze své ulity to bylo samozřejmě v pořádku a nikdo se na to nestěžoval. Hlavní byla zábavnost a dynamika akce. Pokud vaše hra splňovala tyto dva body, nebylo co řešit. Postupem času ale chtěli jak hráči, tak i samotní vývojáři od těchto her víc. LucasArts byli vždycky skvělí vypravěči a jejich střílečky z nastaveného standardu ani v nejmenším nevybočují. A o co tady v psancích vlastně jde? James Anderson, zasloužilý americký maršál, se zrovna vrací z nákupu domů. K jeho zděšení nalezne svou manželku na prahu smrti a jeho dceru mu uloupí párek zločinců. Pod vedením místního barona Boba Grahama se rozhodli jeho pokyny interpretovat mnohem více doslova. Místo výhrušky je vražda a místo lehce naštvaného maršála tu máme člověka připraveného na to se pomstit. A pokud možno zachránit svou dceru z těch špinavých pařátů. Příběh jako vystřížený z nějakého klasického westernového románu. Máme zde tedy klasickou revenge story s jasně načrtnutým protagonistou a s ještě jasnějším záporákem. Nikdo nemůže být odpornější než nějaký hamižný baron toužící potom své jmění ještě znásobit. James Anderson se tedy vydává na cestu celkem 9 levely. Podíváme se do takových lokací, jako je například jedoucí vlak, mlýn nebo zdánlivě opuštěná skaliska. Levelů není moc a jejich rozsah také nepatří k těm nejrozlehlejším. Outlaws však hraje na detaily a na propracovanost každého levelu. Pojďme se na hru podívat trochu blíž. První level se nám před očima rozprostře v typicky vypadajícím westernovém městečku. Najdeme tady všechno od koní přes salony až po ožralce, kteří touží ochutnat náboje našich zbraní. Co je nutné zmínit i hned ze začátku, je naprosto vynikající instrumentální hudba Clinta Bajakiana. Skladatel, který se spolupodílel na spoustě předchozích lukasovských her a sám se postaral mimo jiné o soundtrack k Dark Forces. Soundtrack k Outlaws je skutečně něco jiného. Myslím to tak, že tak kvalitní orchestrální hudba by měla své hrdé místo u nějakého hollywoodského filmu. Na tu dobu na herní soundtrack šel Clint skutečně několik kroků navíc, než nutně musel, ale finální výsledek skutečně stojí za to. Hudba, která hned od začátku evokuje tóny Ennia Morriconeho, vás okamžitě transportuje tam, kde vás tvůrci potřebují. Uprostřed divokého prostředí, kde se můžete spolehnout jen a pouze na rychlost vašich koltů a kde neznáte bratra. Naše první kroky se tedy skládají z prozkoumávání prostředí. Zbraň, kterou máme na začátku k dispozici, je klasický revolver známý z westernových přestřelek. Náboje máme zakresleny v pravém dolním rohu v podobě značek, které mizí zároveň s našimi výstřely. Nabíjet můžeme buď manuálně klávesou R, nebo pokud vystřílíme veškeré náboje, začne náš protagonista dobíjet sám. To se nedoporučuje, zejména pokud se vám to stane uprostřed nějaké hutnější přestřelky. Nabíjení sice není nejpomalejší, ale přece jenom je efektivnější si náboje ručně dobíjet postupně a vyhnout se situaci, kdy na vás pálí ze všech stran několik nepřátel a vy na ně nemáte čím vystřelit. Zbraň je také vyvedena komiksovým stylem a ze střílení nepřátel to dělá poměrně humornou činnost. Outlaws si neklade za cíl být v tomhle směru nějakou přehnaně realistickou hrou. Ačkoliv výstřel zbraně vypadá tak, jak by vypadat měl, krvavost přestřelek tady prakticky neexistuje.
A ani to není potřeba. Stylizace nám bohatě vynahradí nějakou touhu po realističnosti. Tady v tomhle městečku na nás čekají různí padouši, lupiči a všemožné ztracené existence, které na nás poslal onen obávaný baron. Atmosféře přispívá, že na nás tyto pobudové vykřikují různé urážky a posměšky. Sice je i hned potom položíme na zem, ale oceňuji snahu o komunikaci. Obtížnost přestřelek samozřejmě záleží na zvolené herní obtížnosti. Neřekl bych ale, že by Outlaws patřila k těm náročnějším FPS hrám. Naopak, na její stáří je velice přístupná a nepotřebujeme mít schopnosti vytříbené hraním Counter-Strike nebo něčeho podobného. Zbraně jsou při výstřelech skvěle nazvučeny a rozhodně na vás tyto scény nepůsobí, že jste součástí nějaké hry. Minimálně, kdybyste zavřeli oči, efekt bude dokonalý. Co mě na hře pokaždé dostane, je její smysl pro objevování. Je to hrozně abstraktní věc a nedá se to dost dobře uchopit, každopádně když to hra má, tak po hratelnostní stránce má vyhráno. Je to něco, co ve vás probouzí pocit radosti z toho, že objevujete herní prostředí a zkoumáte každý jeho zákrut a skryté místo. Tady tento smysl je skvěle nadnesený už v tomto prvním levelu. Řekl bych, že je to z velké části díky kvalitně zpracovanému prostředí. Ačkoliv nejsou levely příliš velké, máte pocit, že žijí i mimo realitu této hry. Kulisy v budovách působí autenticky. V baru se nachází barový pult s všemožnými druhy alkoholu, je tam piano a hlavně vrhouni, kam se podíváte. Po většinu herní doby nemáte absolutně šanci se nudit. A i pokud už všechny vystřílíte, pořád jsou tady místy přítomné logické hádanky. Balanc mezi nesmyslným střílením a kapkou toho adventuření se rozhodně povedl. Pokud tedy máte již dohranou Red Dead Redemption 2 a chtěli byste se vrhnout do další hry s podobným prostředím, Outlaws je jasnou volbou. Hratelnostně a i po stránce ovládání hra zestárla velice dobře. Na to, že je jí bezmála 22 let, se rozhodně nemá za co stydět. Užívejte hry a nechť vás síla provází.